Obr je poměrně běžnou postavou z různých fantasy příběhů, ale i běžných českých pohádek. Asi se tak shodneme na tom, že si všichni představíme obrovskou, lidem podobnou postavu, která právě náš druh obvykle trápí různými způsoby. Jsou ale i příběhy, ve kterých obři nemají zápornou úlohu. Ani světu čar a kouzel Harryho Pottera se nevyhnulo zapojení těchto kouzelných tvorů do děje a nakonec jejich výskyt měl i určitý význam. Právě proto se v dnešním obludném obludáriu podíváme na obry a jejich úlohu v magickém světě. Ještě než se pustíme do hlavního tématu, velmi rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam zase najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od posledních videí podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, dejte určitě like a případně i odběr tomuto kanálu, jestliže chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Co se popisu vzhledu obrů týče, můžu být poměrně stručný. Obecně jde o částečně lidsky vyhlížející tvory, kteří dosahují obrovských rozměrů a tím pádem mají i velkou sílu a odolnost. Jejich podoba se může lišit, pravděpodobně podle jejich původu. Někteří měli těla pokryta hustými chlupy, jiní byli spíše holí. I obličeje se různí a někteří mají více bestiální rysy, třeba některým vyčnívají zuby. Povahou jsou sice spíše samotáři, vzhledem k situaci jejich druhu, jsou ale donuceni spojovat se ve větší kmeny, které vede náčelník zvaný Gurk. Ten bývá obvykle tím největším a nejhrozivěji vyhlížejícím obrem ve skupině. Velikost a síla je mezi nimi hlavní faktor úspěchu. Menší obři bývají dokonce často matkami odvrženi, což se mělo stát i obrovi Drápovi, Hagridův mladší bráška, který dosahoval jen asi 16 stop, zatímco obvyklá výška se pohybovala okolo 20 až 25 stop, tedy okolo 7 metrů. Obři nejsou nějak zvlášť inteligentní, ovšem jsou na tom určitě lépe než třeba trolové. Jsou schopni se naučit lidský jazyk, přestože běžně používají svůj vlastní. I když magii neovládají, rozumějí do jisté míry, jak funguje, a vlastně ji mají i celkem rádi, pokud není použita vůči nim. Právě proto moc nevychází s kouzelníky a lidmi obecně, protože právě oni proti nim metali kletby a zaklínadla. Obecně jim soužití s kouzelníky nijak zvlášť nejde, ba dokonce se příliš nesnesou ani mezi sebou a často bojí o malichernosti jako vodu, jídlo nebo místo na spaní, i když všeho mají dostatek. Přestože sami nedisponují žádnými kouzelnými schopnostmi, nebrání jim to v tom, aby proti nim byli poměrně odolní. Není jednoduché obra omráčit. Vydrží velké množství zásahů jak kouzly, tak vlastně i zbraněmi a k tomu má ohromnou sílu, která je vlastně úměrná velikosti tohoto druhu. Přesto mají slabá místa jako třeba oči, na které je možné se zaměřit a tím obra ochromit. Vše předchozí asi jasně napovídá, že kouzelníci se o dobru drží co nejdál. Pokud by s nimi ale chtěli komunikovat, čeká je složitá a nebezpečná cesta, jak si je naklonit, která navíc má hodně nejasný výsledek. Takový lidé musí přinést dáry náčelníkovi Gurgovi, kterými ho oslní, aby s nimi vůbec promluvil a neulehčil si situaci tím, že příchozí zamáčkne do země. Takový dar by měl být ideálně magický předmět, něco krásného nebo užitečného, aby měli chuť vás vidět příště a promluvit s vámi. Nějaké častější kontakty mezi lidmi a obry byly ale v historii spíše výjimečné. I když najdeme jisté zprávy, že se obři třeba objevili v různých kouzelnických hostincích či jiných obvyklých místech. To tak může naznačovat, že někteří obři skutečně mohou být do jisté míry civilizovaní, i když ani v případě výše zmíněného obra Drápa bychom nemohli říct, že by zapadal plně do kouzelnického společenství. Také existují poloobři, což je teda extrémně vzácný druh a vlastně v celém příběhu máme zastoupeny jenom dvě takové postavy, což je Hagrid a Madame Maxim. Navíc já úplně neumím představit, jakým způsobem vlastně takový poloobr vznikne. Ne, že bych nechápal biologii na té základní úrovni, jen mi to přijde tak jako nepoměrné. Jo, když jako představte si, že by vaše partnerka nebo váš partner měl 7 metrů a vy 1,5 metru. A co ty další velikosti? Ale vraťme se zpět. Obři se v historii stali obětmi mnoha válek, které však často vedly i mezi sebou. Některé byly ale vyvolány ze strany kouzelníků. To způsobilo, že dnes jich žije už jen velmi málo. Podle Hagridových slov, jich v kolonii, kterou nalezl, bylo něco kolem 80. Navíc se dá předpokládat, že to byla jedna z mála, ne-li jediná taková skupina v Evropě. Obři se totiž postupně vyvraždili mezi sebou a samozřejmě jich velkou část pobili kouzelníci. O tom, jak přesně se jejich populace vyvíjela, ale informace nemáme a podrobnosti se v podstatě dají najít až od období první války s Lordem Voldemortem.
Temný pán jim dal, stejně jako jiným tvorům, hodně možností, jak se vyřádit, a tak právě obři měli na svědomí mnoho lidských životů. Ministerstvo se i proto na ně zaměřilo a pobilo většinu, která v Británii zůstávala. Tím je vlastně donutili se po pádu pána zla uchýlit do úkrytu, což ještě více prohloubilo špatné vztahy mezi kouzelníky a obry. Mezi válkami pak obři přebývali ve zmíněné komunitě v horách, kde se k ním nikdo příliš nepřibližoval. Zájem o ně začali jevit kouzelníci po návratu Lorda Voldemorta. Brumbál vyslal Hagrida a Madame Maxim, vlastně ty jediné dva poloobry, které v příběhu známe, aby se je pokusili alespoň částečně získat na svou stranu. Stejně ale činili i smrtědi a kvůli tomu, že Kurk Karkus, kterého si vyslanci Bradavic naklonili, byl zabit a na jeho místo usedl Golgomat, nakonec se obři přidali na stranu zla. Smrtědům napomáhal i fakt, že ministerstvo odmítalo věřit skutečnosti, že se pán zla vrátil, a tak se jeho plány mohly poklidně rozvíjet v utajení. A tak se obři postupně začali přesunovat zpět do Británie, kde jako první incident způsobili smrt několika mudlů v západní Anglii. Svou úlohu sehráli i při bitvě o Bradavice, do které se pod velením smrtijedů zapojili. Nemáme však žádné zprávy o tom, co s nimi bylo po bitvě. Někteří jistě zahynuli, o tom nemůžeme pochybovat. Ale ostatní se mohli buď vrátit zpět do kolonie, zůstat v Británii, pokud by ministerstvo podalo pomocnou ruku, nebo je naopak mohli zástupci úřadů vyhledávat a pobíjet jako před lety. Víme jen to, že obrdráb si v poklidu seděl na školních pozemcích a studenti mu házeli jídlo. Dá se říct, že tak nějak pochopil, jak funguje naše společenství, a dráb je takovou tou výjimkou, která trošičku potvrzuje to pravidlo, že se s obry nedá nějak fungovat. Bohužel ale ani o jeho životě žádné další zprávy nemáme, a tak se budete muset spokojit s tím, co už jsem vám tady vlastně řekl. Já doufám, že se vám dnešní díl obludného obludária líbil. Tahle ta série už je, tak řekl bych, téměř vypotřebovaná. Samozřejmě existuje spousta magických tvorů, o kterých jsme tady nemluvili, ale těch informací je tak málo, že to vlastně ani nemá smysl dávat do jednoho videa. Ona, učebnice Fantastická zvířata, kde je najít, jich obsahuje opravdu hodně, ale jako ten popis k ním je třeba na půl stránky a to si myslím, že si nezaslouží samostatné video, a tak třeba někdy budu muset vymyslet nějaký soupis, jako tomu bylo třeba u videa Kouzelní tvorové, kterých se nemusíte bát, nebo ti právě nejnebezpečnější, kteří se v této učebnici objevují. Jestliže ale máte nápad na nějaké video o fantastických zvířatech, respektive o nějakém konkrétním druhu, tak to určitě napište dolů do komentářů a třeba se v budoucnu na nějakého takového tvora zaměřím. Teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se vám video líbilo, a pokud ano, budu velmi rád, pokud se spolu zase setkáme u další Potrovy hodinky, Magické sedmičky, a nebo právě Obludného obludária.